Takže dneska se vám pokusím vysvětlit, jak na Cartwheel 360 side flip. Takže úplným základem je umět hvězdu. Hvězda by měla mít pořádný švih, protože čím větší švih, tím je lepší odraz do salta. Druhou věc, co byste měli ovládat, je side flip. Potom zkuste obě věci skloubit dohromady, to znamená hvězdu a k tomu samotný side. Potom přidáme do toho side flipu samotný vrut. Ten bude vypadat tak, že jak se odrazíme z hvězdy, táhneme obě ruce nahoru a potom ve směru rotace vykloníme hlavu a zatím do. Vrut děláme až v polovině salta, protože v tento okamžik se dá vrut nejlépe ovládat. Tak a jdeme na to. Tento trik se dá kombinovat s různými dalšími triky, jako například s Websterem. Dá se kombinovat taky s různými dalšími triky, jako třeba Drill Arabian, Cartwheel 360 side flip, v tomhle případě. A taky se dají dělat více za sebou. Jinak já jsem Fronty a doufám, že jsem vám aspoň trochu pomohl.